Ale jde, pojďte. Nové! Pojď, Peťo! No dá, hezky, Peťa! Pěkná přidávka, kluci. Sandro, tamhle nahoře. Tam nejde, tu. Tam nejde můj hezký bol. Lukáš, výborně. Dobře, si pát. Hej, volo! Daj, Sander, hraj! Jde pojď na ho. Můžeš lajnu. Píči. Máme, no, už. Předám. Spoučej houšme, kurva, do prdele. Luky, pojď si stáno. No, tady má. Bojuj! Sam. Vaše. Vaše. Sam. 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 Sam
Na mě ne, ty vole. Tak na tobě záda. Kurva. Jaru. Musí Peťo. Výborně. Zkoušejte to, kluci, střelo. Věnomácký gol. Jde s to, ty vole. Na dvakrát, vole. Co tady dělá? Brousím, až dál, už tady bude brousím. Tam taky je tak tam stojí dva, vole, s bruskama. Máš ho tam? Hodí zloši, pojďte, pojďte! Dobře! Tomáš, to je ono takhle! Pusem! Ne, sorry! Pomalu.
bači. Hej, dvakrát to. Dobrý, ale dobře. Hej, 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 hej. Tam si sám. Tlač, tlač. Hej, ven. Bači. Hej, brane. Kde to si děláš kozy, vole? A máš záda u špiky! Oši, vole! My utočíme a pak je z toho tohleto, ty vole! Pozor na offside! Pozor na offside, kluci. Zase ty patičky, ty vole. Do prdele, vole. Patička, máme hlavu, oši. No mášky to Meďo. Hezky Vendy. Jo, takhle ne, vole. To se vyspal, to už kurva. Chcete dostat pětku nebo co? Ale ty vole, my nemáme jednu sihrávku, kurva! Tak to má být. Za 29. Furt větší jak za 23, jaký posraný zambrý už nebo bydne. Vásí jich stejně, utratí víc. A vypadá, že půjdu taky. Ty vole. Jeden kucí. Už ne. Dobře. Vrti! Juhu! Mě pořadatelé.
Už se nenechte ho! Žlutá! Žlutá! Víte! Jdeš mezi dva. Vidlis? Vená! Pojďte mu pomoct! Ve dvou, jsou tam dva! Tome! Hajďo, hajďo! Naprop! Těličko, těličko! Ale! Tady! Počíte! Počíte! Ve svou! Pojďte! Dobře, dobře, dobře! Ve svou! Adi! Pičo! Adi! Musíš mi bavit, pojď! Hej, Davide! Důvod! Tam! Pohled, musíte mít pravdě tohle. Dobře, stráli! Hej, zari, zari! Myslím! Tam! Tam! Kde už je? Zdraví! Ježíš, teď jsi to zbrzdilo. Dobrý, ale ty vole, ty se vyspat, ty vole. Ne. Proti! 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 Nevidím. Zahrivo to. Ježíš, to je. Ježíš, to je. Pojď sem. Dobře, Tomá, dobře. Pojď se zrádu, pohoděj to tam, vole. Proti! Proti! Jeden, jeden! Pojď se, pojď se! Já jim teďko v jedenácti, jo. Musíme to přidržet, až... Proti! Jeba, hej! Dobře, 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 hej, pojďte to udržíte! Vysrat se na to, vole. Domů bedně, ty vole. To jsem myslel. Tam! Ale nikdo tam nejde před něj, vole! Abyste tam š... Dobře! Dobře! Pojď!
Peťo, v klidu, v klidu! Neudržel si balo, ustal na... Lezete ty vole jeden druhým, vole. Pro Krista pána. Zary, Zara. Zara, Zara! Pak ještě. Ale jo, už nechci, vole. Utravovat, vole. Prdele, vole. Nešla tam. Asi ne. Nešla tam. Co asi ne? Hodně prostě. Ale to je přihrávka, ty vole. Do výšku pasu, do prdele, to je přihrávka, ty vole. Kurva. Musíme to vyběhat! Skáče! Proti! Dobrý, zavěli! Ne, a tam píča mladá, vole, že se na to nevysele, ty. Ale ne, to je... Proti! Dobrá střela! Ale tam, tam! Ale předtím byl taky faul, pojďte hrát. No, to je ležitý. Pošel to! Zada! Hej, kam letíte? Neber to přeber! Jurej! Já ti přeběhnu! A je to! Vyzvěle, podrž to dávno, pojď, samé super. A už je tady! Už je tady! Thank you.
A je to dobře, aspoň si budeme mít o čem bavit s nimi. Těch výher bylo moc za sebou. A jo, no, jenže za tohle to si ani remízu nezasloužili, rozumíš? Za takovouhle hru, ale to může být tři klidně, vole. Faul, vole. No. Tam to jede.